Sorry, já jsem se připravoval, já jsem se snažil, ale... Prostě výsledku je... Dobrý den, paní Kovala. Pane, tak jsem už dlouho neviděli. No, to je nějaký pátek, co? Vaši paní teda tu vidím častěji. Logicky. Když pracujeme v kruhu. Tak to jsem moc ráda, já jsem si vlastně to zvládnu, když to darebáka pustil. Vaníko, a dá si vám to tak pečinu, tak já dopředu? Určitě, jo. Já se to napíšu. Teda, řeknu vám to, jestli se všechno snažil. A taková ta paní, ona se názvala. No, dělala, co mohla. A já taky jsem